Pěkné odpoledne vám všem. Vítám vás v dalším bloku expertů tohoto akademického roku, tohoto semestru. A dnes se posouváme zase trošičku jinak v kontextu oboru informační studia a knihovnictví, čímž tady vítám jednak vás, studenty, kteří jste tu osobně, a jednak také ty, kteří nás sledují přes stream nebo přes live blogging. Tématem dnešního bloku bude kybernetická bezpečnost, což je téma velmi aktuální, ožehavé, procházející různými změnami, turbulencemi a zajímající, si myslím, každého člověka bez ohledu na to, jestli je to jeho obor, nebo to je pouze součást jeho běžného života. Jsem velmi ráda, že mezi nás dnes přišel významný člověk, který se tomuto oboru věnuje, pan inženýr Lukáš Přibyl, kterého tu srdečně vítám. Když bych o něm měla něco málo říci, tak pan inženýr je vlastně ředitelem, generálním ředitelem, předsedou představenstva společnosti Accenta a kromě toho vlastně je také, dá se říci, ředitelem klastru, který se zabývá informační bezpečností, kybernetickou bezpečností, ochranou dat v IT. Nebudu dále pana inženýra představovat, myslím si, že se představí sám a především představí svoji práci, která je hodně záslužná a doufám, že vám ta přednáška přinese zase zajímavé vhledy do nových obzorů a že si třeba odnesete taky nějakou vlastní cestu dál, třeba v profesním směřování tady v tomto oboru. Takže přeji pěkný blok a předávám slovo panu inženýru Přibylovi. Tak, vykládám se. Dobré odpoledne, přátelé. Já vám děkuji, že jste se sešli v tak hojném počtu a slibuji, že se budu ze všech sil snažit vás nenudit a tu hodinku a čtvrt nebo hodinku a půl, kterou i z diskuzí na to máme, tak se budu snažit vás trochu vzdělat v oblasti kyberbezpečnosti a v tom, co to znamená a co to znamená pro Českou republiku a co to znamená pro ty z nás, kteří žijí, pohybují se na území města Brna. Tak, trošku jsem předeslal ten můj cíl a ještě ho trošku rozvinu, protože mám rád, když si na začátku řekneme, co nás čeká a pak si to na konci zhodnotíme. Byl bych rád, kdybyste si z této přednášky odnesli dvě až tři body. První bod, jak vypadá kyberbezpečnost v České republice a jestli jsme na tom vůči ostatnímu světu dobře nebo špatně. Druhý bod, co se děje tady v Brně. A třetí bod, jaký vliv na to má ta atmosféra a to sdružení firem, které tu zastupují. A tím už jsem přešel k tomu, co tady svítí, Network Security Monitoring Cluster, zkráceně NSMC, a já budu říkat jenom cluster, právní forma družstvo. Družstvo má za družstevníky firmy, neboli právní subjekty, takže to nejsou lidé, ale protože to družstvo, tak to musí mít předsedu. Předsedou je firma Accenta a jak již bylo řečeno, tak ve firmě Accenta jsem ředitelem a předsedou představenstva. Takže vlastně tu mám dneska takovou dvojroli, jak za firmu, tak za klaster, kde oboje předsedám, ale to není podstatné, co děláme. Klaster byl založen v roce 2010, v tuto chvíli sídlí v budově CERIT Masarykovy univerzity, což je kousek odsud na Botanické 68A a v tuto chvíli má zhruba 23 členů. Kdo by chtěl říct, Ježíšmarja přišel a říká zhruba, tak vězte, že máme některé členy v hlasování o jejich přijetí a vězte, že máme další asi dvě přihlášky připraveny na hlasování, takže nás bude do konce roku asi 25. Proto říkám zhruba, abych třeba neurazil někoho, kdo je v tom hlasovacím řízení. Čím se zabýváme? Zabýváme se celou tou životností dat, tak jak se v informačním systému nachází. To znamená, že umíme nad nimi pomocí některých našich členů dělat analýzy,
kde se ty data nachází, v jakém tvaru, jak jsou zabezpečena, jaká rizika, jaká hladina rizik na ně působí, jaké hrozby, zranitelnosti a tak dále. Máme tam členy, kteří jsou výrobci různých zařízení na zabezpečení informačních systémů. Jeden z největších těchto vendorů neboli výrobců je firma Flowmon Networks, která v Brně vznikla jako školní projekt a potom jako startup a vyrábí zařízení, které detekuje datové toky a detekuje hrozby a incidenty, které se v těch datových tocích skrývají. A pozor, už je to firma nadnárodní, už atakuje americký trh a dokonce si ji všimla taková hodnotící velká nadnárodní americká společnost Gartner a jsou v Magic Quadrantu, takže jsou jakoby největší vizionáři a největší výrobci. Tak abyste věděli, že v Brně se nachází firma, která má takovéto celosvětové úspěchy. Mimo jiné. Pak tam máme firmy, které dělají integrační práce a máme tam firmy, které samozřejmě provozují ta zařízení, dělají servis zákazníkům, tu běžnou denodenní mravenčí práci. Toto jsem v podstatě popsal na jednotlivých činnostech té skvadry firem, ale pár věcí je tu navíc, třeba marketing, samozřejmě, že klastr zajišťuje centralizovaně marketing pro firmy, třeba vyjíždíme společně na různé konference, aktivy, workshopy. To, že jsem dnes tady já přednáším za klastr, tak je v podstatě taky forma marketingu, abych vám sdělil, že něco takového vůbec existuje. A my říkáme v klastru, že se staráme o ty naše ovečky dvojím způsobem. Za prvé zprostředkováváme je tomu světu, to znamená jezdíme na ty konference, děláme tu práci, to promo, a za druhé zprostředkováváme ty informace dovnitř klastru. To znamená, že zháníme informace z trhu, zháníme informace od zákazníků, zastupujeme všechny společně a nedílně a samozřejmě transportujeme potom ty zjištěné informace dovnitř členům na ty správné, zodpovědné osoby. Klastr v tom roce 2010 vznikl jako jedna z mnoha myšlenek pár osvícených lidí, které tady v tomto našem regionu na oblast IT a v oblasti kyberbezpečnosti byly zaměření. A jedna z těch myšlenek byla klastr, druhá z těch myšlenek byl kybernetický polygon, který v budově CERIT na té botanické 68A Masarykova univerzita Fakulta informatiky zbudovala, což je laboratoř, kde se dají testovat různé incidenty a týmy IT pracovníků se tam školí na zvládání těchto incidentů. Masarykova univerzita, jak Fakulta informatiky, tak Fakulta práva, jsou členem klastru. Jo? Tak, s úvodem bychom se rozloučili a pojďme se pobavit o kyberbezpečnosti. Kyberbezpečnost je souhrn právních, organizačních, technických a vzdělávacích prostředků k zajištění ochrany kyberprostoru. Víceméně říkáme, že toto je definice ze zákona, víceméně říkáme, že ta kyberbezpečnost stojí na třech pilířích. Ten slide mám někdy ke konci, abychom si to zopakovali. Ten první pilíř je technologie, ten druhý pilíř je proces a třetí pilíř jsou lidé. Technologie je jasná, máte nějakou představu, jak tu kyberbezpečnost zabezpečit, jak ji dosáhnout, jakými prostředky a jakými produkty to vyrobit. Procesy jsou jasné, pokud nemáte nějakou směrnici, metodiku, pracovní postup, prostě něco, kde je přesně zakotveno, jak postupovat, jak se chovat v bezpečném prostředí, v nebezpečném prostředí, jak se chovat, když je incident, jak incident zvládnout, tak nemůžete postupovat jednotně, koordinovaně, bezpečnost v podstatě neřešíte, to je jasné. Třetí pilíř jsou lidé, protože stroj sám nepracuje, někdo ho musí ovládat, někdo nad ním musí bdít, někdo ho musí servisovat a samozřejmě výstupy z toho stroje musí někdo zpracovat.
stroj, když ukazuje, tady je problém a svítí varovná červená barva, tak vždycky musí být operátor, který jde a ten incident ověří. Protože pokaždé se nemusí jednat o incident, může to být jenom chyba. Chyba nastavení, chyba čidla, chyba systému, chyba vyhodnocení, prostě chyba jakákoliv. Tak, toto je kyberbezpečnost. Všichni se shodneme na tom, že kyberbezpečnost je důležitá. Všichni se shodneme na tom, že žijeme život s počítačovými systémy. O tom určitě není sporu. Já jsem nedávno takto přednášel na nějakém sympoziu hejtmanů a spousta hejtmanů se hodně zaměřovala na věci kolem povodní, což je logické, protože na tom vyrostli, to je trápilo a hodně prezentovali věci, systémy, procesy na povodně. A já jsem tam potom po všech těch blocích povodně přišel s kyberbezpečností a chtěl jsem jim nějakým způsobem naladit tu atmosféru. Vznesl jsem tam úplně jednoduchý dotaz, kdo má u sebe v peněžence 10 000 korun. Ti z vás, kteří už nad tím dumají, tak si řeknou, co to je za blbej dotaz, to se mu nikdo nemohl přihlásit, protože by prozradil, že má v peněžence poměrně hodně peněz. Nicméně dva se přihlásili, říkali, že jedou něco koupit a zbytek říkal, že takovou částku u sebe nikdy nenosí. Kde teda mají ty peníze? Mají je na účtu. Co je to účet? Je to virtuální věc v bance. To je jenom otázka důvěry mezi námi a bankou. Takže už se dostáváme trošičku na tenký led toho, že IT sice s námi žije a my si myslíme, že to máme pevně zvládnuto a pevně pod kontrolou, ale už zrovna banka je nejcitlivější instituce, protože všechny vaše peníze jsou v systému jako virtuální a nevím, kolik to je aktuálně pro Českou republiku, ale zhruba tak celosvětový průměr je, že aktiva banky, což je třeba zlato, ale taky třeba dluhopisy, cenné papíry a podobně, tvoří někde kolem 8% vkladů. Takže kdybyste udělali run na banku nebo šli si všichni vybrat úspory, tak prvních 8% vyčerpá teda všechno a zbytek nedostane nic, protože to tam není. To je otázka důvěry, to je jenom pouze virtuální svět. A tím jsem chtěl i vám říct, že ta kyberbezpečnost není úplně od věci. Takové ty základní věci, nepiš na Facebook, že jedeš na dovolenou, vykradou tě, neposílej na Facebook nějaké svoje fotky v plavkách, někdo odstraní na Photoshopu plavky a bude z toho průšvih, to asi znáte, to třeba i dodržujete a to nakonec není prostě věc, která vás zničí. Jo? To vás může vyhodit ze školy, z práce, ale asi vás to nezničí, asi kvůli tomu nebudete páchat sebevraždu. Ale když v Řecku došlo k té situaci, že nebylo solventní, nemělo prostě peníze a Evropská unie nějakým způsobem Řecko dotovala, tak se zablokovali vzdáleně bankomaty a všichni, kdo si chtěli vybrat peníze, tu šanci neměli a z vkladů se odečetlo automaticky všem rovným dílem 10%. Ono se o tom moc nepsalo, ale bylo to tak, 10%. Takže zase ta banka má tu virtuální vaši úsporu a škrtne vám 10%, protože všichni si musíme utáhnout opasek o jednu dírku, tak hotovo. Jo. Tak, konec strašení. Kyberbezpečnost je důležitá. A hlavně kyberbezpečnost chceme nejenom po sobě, chceme ji po těch druhých a chceme ji po těch druhých, kteří nám nějakým způsobem spravují naše aktiva. My říkáme, že kyberprostor v České republice je nějakým způsobem ohraničen a je to tedy prostředí, které obsahuje ta datová aktiva. A kde ta datová aktiva vznikají, kde
zkusíme, jestli funguje. Vznikají, zpracovávají se, vyměňují, tam jsou prostě, tam jsou zabudovaná a ten celý systém je tvořen informačním systémem, službami a sítěmi. A to říká zákon o kybernetické bezpečnosti, to je ta zkratka, paragraf 2, písmeno A. Hned si řekneme, co je zákon o kyberbezpečnosti. Takové malé ohlednutí, jenom je to hezký obrázek, abych vás tady netavil texty. Já nemám rád velký dlouhý texty, já to řeknu a vy se máte koukat. Takže informační systémy, co tím chci říct, informační systémy tady nejsou dlouho. A sotva jsou to dvě generace. Nejsme na to moc pořád zvyklí. Pořád jsme zvyklí na tu mechaniku a na ten svět, kterýho se člověk může dotknout. Vy už to máte třeba jinak. Ale v mých ročnicích je to pořád pro nás takový jako neuchopitelný. Takže sálový počítače 1960, 1970 první počítač, 1980 vzniká internet a mobilní zařízení, chytrý spotřebiče a pak jsou tady takové dvě zkratky IoT, Internet of Things, neboli internet věcí a I4.0, neboli průmysl verze 4. To jsou věci, které tu kyberbezpečnost by měly nejvíc vyžadovat. Internet věcí. Představte si 10 tisíc, 10 milionů ledniček, všechny budou mít stejný čip Siemens a ta lednička bude, úplně vymyslíme spolu triviální příklad, pokaždé, když vytáhnete předposlední jogurt, váš oblíbený, tak objedná dalších 10 sama. Druhý den přijede pán Tesco, zazvoní, dáte si jogurty do ledničky a řeknete, to je super. Z účtu se vám odmázne 10x částka za jogurt a je to všechno super. Nebude moc výrobců těch čipů. V autech motor management taky má jenom jednoho výrobce, víceméně. Všechno je to Bosch. Ať je to ABS, ať je to protiproklus, ať je to cokoliv jiného. Takže těch výrobců čipů do těch chytrých spotřebičů nebude mnoho. Bude to jeden, dva. Když tam udělá chybu, 10 milionů zařízení bude napadeno nějakým hackerem a těch 10 milionů zařízení se doptá zrovna třeba na ty stránky toho Teska a prostě ty stránky zablokuje, protože ten server se pod 10 miliony dotazy v jednu jedinou vteřinu složí. Nebude fungovat. Blbost. Tak prostě nebudete mít jogurt. Dáte si salám. Nebo okurek, to je jedno. Ale co když se doptají na jinou www adresu? Zeptají se třeba na adresu, nevím, Českého hydrometeorologického úřadu. Nebo se zeptají na adresu ministerstva vnitra do sítě základních registrů, kde máme informace o občankách, autech, řidičákách a tak dále. Nebo se doptají na největší zdravotní pojišťovnu VZP. Týden nebudou doktoři ordinovat ty, kteří mají VZP, protože se nespojí s pojišťovnou. Nebo si to budou psát po papírkách. Těch věcí můžeme vymyslet fůru, jo? Ale kyberbezpečnost tady pro tyhle dvě oblasti a ta druhá, to je průmysl verze 4, neboli robotizace, inteligentní sítě, řízení na dálku a tak dále, automatizované linky, tak tyhle dvě věci vyžadují největší kyberbezpečnost. Protože jsou nejvíc zranitelné a nejvíc náchylné na to zneužití těch informačních systémů. A to byste nečekali, výrobci věcí v těchto dvou oborech na to nejvíc nedbají. Logicky. Protože oni nechtějí bezpečnost. Je to zdržuje. Jim to vás, potenciální klienty, oddaluje. Protože když vyrobí tu ledničku a už příští roky budou mít na trhu, tak vy všichni vyhodíte ty funkční ledničky, teď jsem to hodně emočně přibarvil,
a půjdete si koupit tu chytrou ledničku, protože ji chcete, protože to fakt super. Ušetří vám to čtvrteční, páteční, hnusný nakupování 2 hodiny v Tesku. Protože to přijede samo před barák, bum. Peníze z účtu a je klid. A oni říkají, prosím vás, nezabývejme se kyberbezpečností, to je bezpečný, to je super. A jak je to bezpečný? To je jedno, je to bezpečný, to vám říkáme a už se o to dál nemusíte starat. Máme to pod kontrolou, ta bezpečnost je vypálená do firmwareu toho čipu, že on má komunikovat jenom takhle a nijak jinak a můžeme toho věřit? Ne, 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 to není potřeba, to je v pořádku. Jo? Takže hlad po inovaci, hlad po velké generační obměně spotřebičů, zrovna v tom IoT, hlad po nových zákaznicích a hlad po tom zisku a po té tržbě je větší než ta záchranná brzda, co když to nevyjde. Jo? Tak, to jsme si řekli něco o tom vývoji. Tady jenom pro dokreslení a pro tu zábavu, jak vůbec začaly ty viry, kdy před 25 lety to začalo někde Morrisovým červem a ten napadl řádově jednotky počítačů až po třeba virus I love you, který měl takovou pěknou tu sociálně inženýrskou strukturu a stránku věci, že I love you, tak každý si ten mail otevřel, že jo, I love you, to je hezky, někdo mě má rád, si to otevřel, to už byly miliony, takže vidíte ty skoky, jo, půl generace uplyne a máme tady jednotek miliony, tím pořád apeluju na to, že to je důležitý. A tady 2020, rozmach internetu věcí. Tak, to je jenom takový graf toho grafikonu, jak se to vyvíjelo. Tohle je zajímavý grafík, nebudu s ním dlouho otravovat, ale znáte to, my technici, my máme rádi obrázky. Incidenty způsobené poruchou v podstatě pořád stejný průběh. Ty poruchy, zařízení je produkováno čím dál víc, ale zase se dbá, aby byly vyzkoušené čím dál líp, takže víceméně chyby pořád stejný. Špatné použití pořád stejný. Fyzické útoky začínají se nám snižovat, protože kamerové systémy, zabezpečovací systémy, požární systémy, centralizace do pultu centrální ochrany. To už je dneska tak dostupná technologie, že vsadím se, že třetina z vás to má doma, ať už na privátě, kde bydlíte, to má třeba pan domácí, anebo vaše rodiče to pořídili. Protože je dobrý zainvestovat 30 tisíc, mít před barákem kameru a na dveřích nějaký alarm, protože on nakonec ten zloděj půjde k sousedům, kteří na to tak jako nedbají nebo nemají ty peníze a vám se vyhnou a máte pokoj. Jo. Pak je tady sociální engineering, trošku nám ten projektor něco uřezává, ale to nevadí. Ten se vyvíjí exponenciálně, protože největší úspěch má ten hacker s neznalostí. Něco vám napíše, jako bylo předtím v tom roce 2000 I love you. Vy se na to podíváte, vy to otevřete. Takže už teď, jak si o tom vykládáme, tak u vás už určitě nemá šanci. Pak jsou to malvery, což jsou speciálně vyrobené softwary, které zaútočí, když ho otevřete, instalujete, byť nevědomky. No a pak je to samozřejmě cílený útok toho hackera. Nejenom taková ta filmová tvorba, jak někde chlapík v opuštěné továrně někde v brownfieldu má počítač a nabourá se do NASA a odkloní raketu, tak to jako o tohle fakt těm klukům nejde. Ale z každé finanční transakce malé banky, když si pošle 0,01 dolaru na účet do Kypru,
tak je za rok docela bohatý. Takže to jsou zhruba průběhy útoku. Náš docela zajímavý a přední specialista na IT bezpečnost, bývalý ředitel bezpečnostní firmy pobočky Česká republika, firmy Symantec, Radek Smolík, tak ten říkal, že obrat banky, světové banky, která působí na světovém trhu, velké banky, tak zhruba 10% je pod tvrdou palbou hackerů a zhruba těch 10% ti hackři opravdu ukradnou. Každá banka je pojištěná a ještě má smlouvu se takzvanou zajišťovnou. Zajišťovna to je pojišťovna pro pojišťovny. Ty už jsou na světě asi velké zajišťovny, jenom 3. A tím všechny ty ztráty refundují. Což je nějaký jeho osobní odhad, nevím, kde to vzal, ale tohle vždycky na všech velkých konferencích říkal. Tak to je jenom taková zajímavost. Tak, teď se dostáváme k meritu věci. Kyberbezpečnost České republice a její vývoj. Vidíte, že kyberbezpečnost chytla druhý dech výrazně až poté, co ty hrozby všechny hrozily a hrozí, že ji datujeme tak nějak do roku 2011. Jo? Takže moje slova o tom, že bezpečnost pokulhává za tím faktem, co se v IT děje, tak má to jisté oprávnění, to moje tvrzení. Národní bezpečnostní úřad, to je ta zkratka NBU, ustanoven jako gestor kybernetické bezpečnosti. Národní bezpečnostní úřad je, prosím pěkně, organizace sice státní, ale spadající pod ministerstvo vnitra. Ano? A vzniklo Národní centrum kybernetické bezpečnosti NCKB. NCKB je detašované pracoviště Národního bezpečnostního úřadu. Takže ta hierarchie je jasná. Vnitro, NBU, NCKB. Tak jak to tam je. NCKB, jen pro vaši informaci, sídlí v Brně. V tuto chvíli je v pronajatých prostorách Vojenské akademie na Veveří ulici, takže taky kousek, a bude se stěhovat do nově budovaných prostor nebo rekonstruovaných prostor. Tuším, že to bude v kasárnách a myslím si, že to je na Provazníkově ulici, ale nejsem si úplně jistý. V roce 2012 byla představena první verze Národní strategie kyberbezpečnosti. V roce 2015 vstoupil v platnost zákon o kybernetické bezpečnosti a byla aktualizována Národní strategie bezpečnosti, takže verze 2. V roce 2016 přišla směrnice NIS, ta je evropská, o té si na jednom slajdu řekneme víc. A v roce 2017, neboli letos, je novela zákona o kyberbezpečnosti a vznik NÚKIB, což je Národní úřad pro kybernetickou a informační bezpečnost. A ten byl výjmut nebo vyčleněn z toho Národního centra kybernetické bezpečnosti. To, že máme zákon o kyberbezpečnosti a máme ho už dokonce novelizovaný, tak nás rázem forsírovalo o několik levelů v kyberbezpečnosti a vůbec v informační bezpečnosti nahoru, protože v Evropě se takovýchto států nachází jako šafránu. Nějakým způsobem to všechny státy, mluvím zejména o státech na západ od naší hranice, tak nějakým způsobem to tyto státy řeší většinou v klasickém trestně právním právu, a nemají povětšinou na to samostatný zákon. Výjimky jsou Dánsko, Norsko. A my jsme první, určitě první z toho bývalého východní bloku a jsme na špičce i mezi těmi západními státy. Takže kdo je národovec, tak se může být v prsa. Jsme na tom v téhle oblasti velice dobře. Velice dobře. S prvním
první verzí zákona o kyberbezpečnosti, bavím se o roce 2015, bylo ustaveno 49 organizací, které mají kritický informační systém, a NBU jim poslal dopis, ve kterém je informoval, že byli takto zařazeni a že mají plnit zákon. Dostali to direktivně ze zákona dopisem z NBU, hotovo. Co to znamená? Kritický informační systém je informační systém, který je kritický pro samostatné fungování České republiky. Neboli je to informační systém, který zajišťuje něco z následujících odvětví. Něco znamená provoz toho odvětví, ano? Takže energetika, to znamená plynárenství, teplárenství, elektroenergetika a přenos a rozvoj těchto veličin. Doprava, to znamená letectví, pozemní doprava, železnice. Pak je to všechna ministerstva. Pak jsou to všechny krajské úřady. A pak jsou to města, které obhospodařují informační systém, kde je více než 300 000 účastníků. To znamená, že 100% je to Praha, 100% je to Brno, 100% je to Ostrava. O Plzni se pochybuje, protože má 110 000 obyvatel, ale má informační systém, ve kterém je hodně spřátelených vesnic a městysů kolem Plzně. A Plzeň jim něco jakoby svým způsobem zajišťuje v té informatice, takže o tom se polemizuje, jestli to bude i Plzeň. Dál zákon stanovil významný informační systém. Významný informační systém je systém například archivní a skartační řád, například systém pro vedení ekonomiky a účetnictví, a stanovil 79 subjektů, které z pohledu kritického pohledu provozu České republiky mají významný informační systém, a těm poslal NBU dopis a direktivně jim nařídil něco konat a něco splnit. Zaokrouhleně 80 plus 50 je 130 subjektů. Záměrně říkám subjekty, protože to byly nejenom firmy, ale i státní organizace, jako je třeba to ministerstvo, a ty musí něco plnit. Pokuta byla směšná 100 000 korun, ale Národní bezpečnostní úřad svými ústy, neboli NCKB, řekl, že to je pokuta, která má být inspirativní. Inspirativní pro to, aby konali. V roce 2017 vyšla novela, která platí, tuším, že od května tohoto roku, června. Promiňte, nevím to přesně, to není důležité, to se dá najít, a co se dá najít, to já si nepamatuju. Takže od půlky tohoto roku platí novela zákona o kyberbezpečnosti a ta rozšířila počet kritických informačních systémů, respektive jejich vlastníků, a rozšířila samozřejmě i počet vlastníků, kteří mají významný informační systém, a zvětšila pokutu. Vyvoláme hlasování, kdo si myslíte, jak velká je ta pokuta nyní? Pojďte. Ze 100 000. Kam jsme se zvedli? Řekněte číslo. Půl milionu, výborně. Milion, výborně. 150 000. To je málo, ale uznám vám to. Hlas do hlasování. Tak je to, přátelé, 5 milionů. Jo, je to 5 milionů. Národní bezpečnostní úřad avizoval, že všichni měli dostatečně dlouhou dobu na to se připravit a všichni měli dostatečně dlouhou dobu na to, aby začali konat. Nemusí to mít perfektní ve zlatých mašličkách, ale měli všichni konat. A v tuto chvíli je ta pokuta až 5 milionů korun, takže už není legrační a už není inspirativní, už je hodně bolestivá, a samozřejmě úřad není asi jeden z těch, kteří ji dávají rádi a těší se na to a mají to za nějaké druhé zdanění, ale rozhodně ty pokuty avizoval, že dávat bude. Chce vidět minimálně zahájení činnosti a nějaký postup. Nemusí to být perfektně dotaženo do konce a nemusí ten systém kybernetické ochrany úplně být perfektní a plný a funkční, ale musí tam vidět nějaký posun.
Takže tak. Říkali jsme si technologie a procesy a lidi. Procesy. Pokud mám dobře nastavit, jsem třeba vlastník kritického informačního systému a pokud mám dobře nastavit kyberbezpečnost, musí mít proces. Pokud ten proces má být v souladu se zákonem, tak ho musí samozřejmě respektovat. A já vám říkám, že není jenom zákon o kybernetické bezpečnosti, což je ta 181 z roku 2014, ale je spousta dalších zákonů, které by ten systém pro ochranu datových aktiv měl splnit, protože asi je hloupost, že byste si kolem pozemku, když vám králíci ožírají mrkvičky, takže byste si kolem pozemku natáhli 75 cm vysoký plot, protože jste se dočetli, že králík přeskočí maximálně 70 cm, tak jste si dali plot 75. Protože pak byste ho asi zvyšovali, protože pak vám tam přeskočí na pozemek srnka, že? A tak nedáte zase plot 1,10 m, protože víte, že srnka přeskočí metr. To je blbost. Takže rovnou tam dáte plot 2 metry a nahoru ostnatej, i když se to nesmí dneska, ale prostě uděláte to pořádně. Já říkám všem a všude, ten set, ta sbírka zákonů, která ovlivňuje nastavení systému, které zabezpečují datová aktiva, je daleko širší než jeden zákon. Ten zákon prostě jenom vypíchl ta nejpalčivější témata, odrazil se od mezinárodní normy ISMS, ale to není všechno. Je to ještě například nařízení vlády 315 roku 2014 o kritériích pro určení prvku kritické infrastruktury, což je definice těch kritických infrastruktur. Je to zákon 205/2017, což uvádí kybernetický zákon do souladu s evropskou směrnicí NIS. Je to zákon 101 o ochraně osobních údajů a je to novelizace, která vstoupí v platnost a která se jmenuje GDPR, General Data Protection Regulation, a bude v platnosti celoevropský od 25. května 2018, tady je chyba, ale přijato to bylo 2016. Tady je platný a účinný je 25.5.2018. Neboli, říkám všem, a hlavně to říkám našim zákazníkům, a teď promiňte jenom takovou biznisovou vsuvku, která sem nepatří, ale je důležitá, abychom si to uvědomili. Ti, kdo chodí a svoje zákazníky edukují a straší je buď to zákonem, anebo ochranou osobních údajů, tak jim trošičku zamlžují a zastírají to, že ten systém by měl být ne diametrálně jiný, ne diametrálně větší, ale třeba s investicí 10% čehokoliv, peněz, času, lidských kapacit, ho uvést do souladu s těmito zákony. Protože jinak to nemá smysl. Pokryjete zákon o kyberbezpečnosti a budou vám unikat osobní údaje. Pokryjete osobní údaje a bude vám unikat něco jiného. Ale to není všechno. Toto je jenom takový obrázek, který znázorňuje ty jednotlivé soustažnosti předchozího. Ale ještě byste měli myslet na obecnou legislativu a standardy. Třeba takový občanský zákoník definuje mimo jiné obchodní tajemství a říká, že obchodní tajemství je hmotný statek firmy, jednatelé firmy určují, co je obchodní tajemství, a kdokoliv vám to obchodní tajemství zcizí, ať už zvenčí nebo interní zaměstnanec, tak se dopustil stejného trestného činu, jako kdyby zcizil automobil nebo počítač nebo cokoliv jiného. No a chcete, aby ten informační systém zabezpečil i obchodní tajemství? A přitom data v obchodních systémech nepopisují osobní údaje a nepopisují nic z kritické informační struktury České republiky. Takže tu máme další balíček legislativy a standardů, které chcete po svých
dodavatelích nebo po svých provozovatelích těch informačních systémů, aby je uvedli do souladu i s tímto. Tak. Lehký úvod do té evropské směrnice NIS. Evropská směrnice NIS, vydaná Evropským parlamentem a radou v roce 2016, říká něco o zajištění bezpečnosti sítí a informačních systémů tak, aby byly na společné bezpečnostní úrovni. Takže vidíme, že přicházíme se zákonem, přicházíme se všemi těmi myšlenkami v pravý čas, protože už si to všímá i Brusel a chce nějakým způsobem po svých členských státech, aby sjednotili a se souladili bezpečnost informačních systémů a zejména těch, které vchází v interakci skrz Evropskou unii, tak, aby ta úroveň pro všechny byla minimálně podobná a minimálně na nějaké lepší úrovni. Takže stát musí tu strategii přijmout, stát musí určit orgány, které to budou mít na starosti. U nás je to jednoduché, to je NCKB, potažmo tedy Národní bezpečnostní úřad, neboli ministerstvo vnitra. Musí určit provozovatele základních služeb, to je ta tučná věta, tady PZS, provozovatel základní služby. A do listopadu, takže je to za rok a kousek, to musí všechno fungovat. Do listopadu příštího roku. Všichni, kteří budou určeni jako provozovatel základní služby, musí to zabezpečení vykonat, musí ho provozovat, musí reportovat. Dobrá zpráva pro vás, pro nás, pro všechny, pro občany. Pokud tedy už mě ty pokuty z Rakouska teda chodit musí za to nedodržení rychlosti na dálnici, tak aspoň tak mlhavě tuším, že snad to propojení systému je na takové úrovni, nebo bude na takové úrovni, že mě pak nebudou otravovat ničím jiným, nedej bože, nějakým hackingem. Jo. No, na tomhle slajdu si všimněte jenom těch 8 bodů, že se to zase dotýká toho všeho, co definuje i náš zákon o kyberbezpečnosti, takže pokud zákon o kyberbezpečnosti je tak vymáhaný, jak u nás je a jak jsem předeslal i s tou pokutou, tak se doufám není čeho bát a provozovatelé základních služeb jsou v podstatě ti stejní, kteří jsou pro Českou republiku vytipovaní jako provozovatelé KIS nebo VIS, kritických informačních nebo významných informačních systémů. Pryč od evropské směrnice NIS a zákon o kyberbezpečnosti definuje, kdo je za co zodpovědný, a to už vás může zajímat i z toho nejenom třeba profesního hlediska, ale i z toho osobního občanského hlediska, že ten, kdo provozuje tu základní síť internetu, ten, kdo provozuje tu základní správu domén, tak je zařazen pod hledáček NBU a je zařazen do toho systému kyberbezpečnosti podle zákona. Neboli musí sledovat, reportovat incidenty a zabezpečit bezpečnost těch datových aktiv. Tak, povinné subjekty v rámci zákona o kyberbezpečnosti se nám kryjí s tím KIS, VIS a s tou evropskou směrnicí. Nebudu vás tavit textem, toto proletíme trošku rychle a podíváme se rovnou na ty povinnosti, které ze zákona plynou. Hlášení změn, zavedení bezpečnostních opatření jak v organizační, tak v technické rovině. Ta technická rovina je jasná, ta organizační je i ta procesní. Takže vidíte, že
Zákon na to myslí poměrně komplexně a opravdu troufám si říct, že ten zákon o kybernetické bezpečnosti je jeden z nejpovedenějších v poslední době. Takže myslí jak na tu technologii, tak na ten proces. A v tom procesu jsou samozřejmě integrováni lidé, to znamená jejich výběr, jejich edukace a jejich průběžná edukace. Vedení dokumentace, hlášení incidentu přímo úřadu, provedení opatření, které následně úřad uloží a provedení povinností, které plynou ze zákona. Mohli byste se zeptat, a asi to někomu vrtá už v hlavě, co když se stane incident a ten subjekt to nenahlásí a bude dělat mrtvou lišku, to znamená, jako že se nic nestalo. Tak to vám zrovna řeknu, že to není dobrý nápad, protože tam se vystavuje dvojímu postihu, že se mu to stalo a že nehlásil. A většinou se na to přijde, respektive do této doby se vždycky na to přišlo, protože Národní bezpečnostní úřad na tom detašovaném pracovišti Národní centrum pro kybernetickou bezpečnost tady na Veveří, tak tam je, přátelé, 150 lidí a oni si nakoupili všechny technické prostředky dohledu a rozmístili je po celé České republice, ty sondy. Dali je základním provozovatelům sítě, dali je základním provozovatelům webových domén, rozmístili je po všech optických vláknech, třeba České radiokomunikace toho mají hodně a mají tam hodně sond, a nakoupili si veškeré vyhodnocovací, monitorovací systémy, které jsou dostupné, a nakoupili si jich na každou technologii více, minimálně dva, od dvou různých výrobců, takže pokrývají riziko, že v tom softwaru může být chyba, nebo že ten software se na něco nezaměřuje. Ano? Takže jejich informace jsou vždycky poměrně rychlé, vždycky poměrně přesné a vždycky poměrně dobré. Tudíž, když někdo nereaguje na ten incident, že ho hned hlásí, tak oni už několikrát se sami ptali. Nehlásili jste tento incident, vy jste ho nezdetekovali, útočili přímo na vás. Jo? My provozujeme bezpečnostní dohledové centrum na Jihomoravském kraji. Vyhráli jsme tam implementaci servis a tam se to několikrát stalo. Detekovali jsme, že na vás útočí tyhle IP adresy. Vy jste nám to nehlásili, odpověď byla, to není incident, který se má hlásit. Odpověď SNCKB byla správně, to není incident, který se má hlásit. Čekali jsme ale, že třeba nám to nahlásíte dobrovolně v rámci hujerství. OK, nic se neděje. Ověřte nám tento systém, tento seznam IP adres, které na vás útočili, jestli ho máme dobře. Zverifikujeme si ho navzájem. Musím se pochlubit, ještě jsme jim tam pár přidali, který tam neměli. Takže tak. Jo? To všechno říkám proto, abychom si uvědomili, že ta zpětná vazba, zpětná kontrola tu je. Tak. Tohle je jenom pro informaci, to si každý umí najít. A to jsem vám chtěl jenom říct k tomu jednu věc. Jsou organizační a technická opatření, která zákon definuje. Není jich málo a jsou komplexní. Opravdu komplexní. Nechybí v tom z těch zásadních věcí vůbec nic. Toto jsou povinnosti, které ten subjekt má plnit. Není v tom žádná díra. Co musí ten subjekt udělat? Nahlásit údaje, ustavit výbor, zřídit bezpečnostní role, určit rozsah a tak dále až sem. Zase, nerad někoho tavím textem, takže co z toho si máme odnést a co si máme uvědomit jako přidanou hodnotu. Přidaná hodnota je ta, že ten subjekt, který je povinný, tak musí toho plnit poměrně hodně. Dokonce je mu předepsáno, jak to má plnit, čím, výborem, člo,
jak je lidi nanominovat, udělat výbor a tak dále, reportovat pravidelně ad hoc při incidentu, jakým způsobem. A z toho plyne jedna věc. Původních 80 plus 50, 130 subjektů se nám rozrostlo, teď to nemám spočítáno, ale bude to tak plus minus plus 50. Takže jsme někde kolem necelých 200 organizací nebo subjektů, které mají plnit zákon. A ty samozřejmě vyžadují, ne že budou, vyžadují, to vím, vyžadují po svých subdodavatelích nebo dodavatelích a nebo po svých podřízených organizacích, aby část z těch zákonných povinností plnili taky, protože ta služba, kterou od nich dostávají, už má mít nějaké parametry, které oni sami si k ním nepřidají, to musí přidat ta podřízená organizace nebo ten dodavatel. A bez těchto jakoby kvalitativních bezpečnostních parametrů by oni nesplnili ten výsledek vůči NBU. To znamená, že když se bavíme o cirka 200 organizacích, tak dalších zhruba 200 je na tom velice podobně, někde na 70-80%. A z toho si musíme uvědomit jednu jedinou věc, že celý ten level kyberbezpečnosti České republiky se nám pomalu zvedl o jedno patro. Automaticky. Jo. Tak. Novinky na letošní a příští rok. Samozřejmě se rozšiřuje zákon o kyberbezpečnosti, definuje to paragraf 3. Samozřejmě přichází novelizace ochrany osobních údajů, což je to GDPR. Není to nic jiného než ochrana osobních údajů. A my říkáme, že je potřeba s těmito dvěma základními kameny, není to všechno, jsou to jenom dva základní kameny, že je potřeba s těmi základními dvěma kameny pracovat a že je potřeba uvést do souladu tu ochranu datových aktiv, tak jak tyhle dva zákony chtějí. To jsme si řekli. Tady je ten slíbený obrázek, který jsem před hodinou nebo 15 minut říkal, že přijde, takže ti, kteří si pamatují, když jsem na začátku řekl, že ke konci, tak už se blíží konec, senzitivní jedinci již tuší, že k zajištění kybernetické bezpečnosti potřebujeme tedy procesy, lidi a technologie. O technologiích se ještě krátce zmíním, procesy už jsme si probrali, a o lidech se zmíním taky. Tak pojďme na to. My jsme vytvořili takový koncept, který se nám povedlo i vizuálně stvárnit, zvizualizovat. Všichni asi chápete, že jsou nějaké koncové body, koncová zařízení. Tady vidím otevřené notebooky, takže to je ono. Máme nějakou síť, to je to Wi-Fi nebo ten kabel. Máme nějakou infrastrukturu, to jsou ty servery, ve vašem případě, kdo třeba se dívá na nějaké webové stránky, tak ten server toho webu. A to všechno je připojeno přes základní bezpečnost do internetu. Firewall to už má dneska každá organizace. Tady máme na té základní vrstvě těch zařízení základní bezpečnost, říkáme tomu endpoint security, neboli na koncových bodech bezpečnost, jako je antivír, antimalware, kdo jede na Microsoftích produktech, tak tam má už nativně něco, zaškrtávátka, nějaký antivír, antimalware tam funguje. A z tohoto všeho sbíráme data, sbíráme je z monitoringu infrastruktury, z monitoringu celé té vrstvy, z monitoringu dat a z monitoringu aplikací. Posíláme to nahoru a u některých produktů je velice dobré mít tady tento box NBA. Není to americká basketbalová asociace, ale
je to Network Behavioral Analysis, neboli behaviorální analýza nad sítěmi, protože on ten útočník nebo ten škodlivý kód se samozřejmě snaží maskovat. Vy odhalíte 80% těch běžných a touhle behaviorální analýzou odhalíte i těch 20 nebo skoro 20 posledních, které se maskují. Behaviorální analýza, jenom pro vaši informaci, to by vás mohlo zajímat, to už není tak technokratické, to už se blíží té filozofii, jsme na půdě filozofické fakulty, tak na to nesmíme zapomenout. Takže behaviorální analýza využívá fraktálovou matematiku a to je matematika, která se snaží popsat nepopsatelné objekty matematickými funkcemi, třeba tvar mraku. Jo? Takže tato fraktálová matematika se snaží rozložit tento skrývání z škodlivého kódu a snaží se ho identifikovat, že to je podvrhnutá komunikace. Bez toho ten flow monitoring není ono. Chytnete 80% věcí, ale těch 20% sofistikovaných, tudíž nejškodlivějších, bez toho nemáte šanci rozkrýt. Proto to tam je. V log managementu představte si to jako datový sklad. Tam uskladníme všechny ty informace. Log management je jako regálový zakladač, má jednu jedinou pořádnou funkci a to je všechno uložit a pak to rychle najít. Ulož si to kam chceš, ale vždycky mě to rychle najdi, když ti dám filtr. A tady je nějaký SIEM, je to Security Information and Event Management, takže bezpečnost informací a řízení událostí. To už je ten stroj, který vyhodnocuje, dává si věci do vztahů vůči sobě a vůči času. A to je ten stroj, před jehož monitorem sedí ten operátor v tom imaginárním Houston centru, v tom bezpečnostním dohledovém centru a na jehož jakoby podkladu těch hlášení je ověřuje ty incidenty a když to incident je, tak spouští soukolí řešení toho incidentu a tomu celému říkáme Security Operation Centrum neboli SOC a to je vlastně principem toho týmu, který nad tou bezpečností datových aktiv bdí. To je to srdce. Přeskočíme. Když se bavíme o lidech, techniku máme za sebou, procesy máme za sebou a když se budeme bavit o lidech, tak půjdeme zhora. Máme tu národní CERT, což je CZNIC firma, ten je zřízen memorandem neboli rozhodnutím Národního bezpečnostního úřadu a to je ten poskytovatel toho webového hostingu, těch správce těch webových adres. A pak tu máme vládní CERT, který združuje všechny správce informačních systémů veřejné správy. NÚKIB sedí v tomhle domě, je to v Brně, kousek od Šumavské. Vidíte tam na pozadí ty tři výškové budovy. Všechny tyhle organizace NCKB, NÚKIB a CSIRT, ať už je to vládní nebo národní, vládní organizace a národní pro celý ten zbylý balík, tak jsou v úzkém kontaktu s Brnem, protože tady vlastně na Masarykově univerzitě a v tom portfoliu lidí dneska združených v našem klastru, tak vlastně ty myšlenky celé začaly. Tady se to jakoby někde, nebudeme si dělat iluze u piva, to bylo, tak se to dalo na papír a s tím to celé vzniklo. Udělejme zákon, udělejme združení firem, udělejme někde pod vládou organizaci, která to bude dohledovat, dejme tomu šablonu, neboli zase techniku, procesy a lidi. Technika je nakoupená, procesy jsou dané, lidi sedí na veveří a zákon je vlastně ten proces.
tak dejme tomu tuhle rámcovou obálku a pojďme v té kyberbezpečnosti něco tvořit. Co se týče té strategie kybernetické bezpečnosti, tak existuje strategie, která už má druhou verzi od toho roku 2015. Jako vždycky vize, princip, hlavní cíl a akční plán. A v akčním plánu, to je tady tohle, zase jsou stanovené odpovědné subjekty a časový rámec neboli harmonogram. Neboli tím chci říct, že vláda těm lidem, kteří to dělají, dává nějaký harmonogram a nějaké cíle, tak jak to mají dělat. Akční plán, to je jenom pro imaginaci, abyste si představili, jak vypadá, tak vypadá zhruba takto, je rozdělen na jednotlivé skupiny, je tam vždycky zodpovědný subjekt a termín, kdo kdy to má mít, takže není to pamflet typu mělo by se. Jo? Moje žena vždycky, když řeknu mělo by se umýt nádobí, tak ona řekne, ať se to nádobí klidně umyje. Tak to tam není, tam je to opravdu adresně, Národní bezpečnostní úřad vykoná toto do tehdy. Hotovo. Tak, poslední pilíř. Lidi. Lidičky. Já si dovolím použít takový příměr, protože trošku z strojní praxe už mám něco za sebou a z té IT praxe taky. Já jsem měl s naším technickým ředitelem takovou disputaci, kdy jsem se strašně rozčiloval a říkal jsem, že to IT je naprosto strašný v tom, že uprostřed práce mě umře Word a ještě ke všemu si to neuloží, že tohle kdyby se stalo strojařovi, že takhle jako uprostřed soustružení se mu rozpadne celý soustruh a ta hřídel se mu ještě přelomí v půli, tak bychom dneska pořád jenom jezdili ještě na koních, jo. Měl pravdu, protože mi říkal, tak zaprvé je to vynikající prostředí k podnikání, protože to nikdy nebude hotový. Pořád je co dodávat, to je fajn, to je úsměvná jako historka. A za druhé, strojařina má několik set letou historii. Během té historie stanovila standardy. Ty standardy mají stanovené ověřovací certifikační orgány a ty mají nad sebou ověřovací certifikační orgány. Neboli když chcete mít jakost podle ISO 9000 řady, tak přijede certifikační orgán a ten vás odcertifikuje. A ten certifikační orgán, víte, že certifikuje někdo nad ním, takže on to má právo dělat a všichni vám to věří a funguje to. V IT se to vyvinulo poměrně zběsile, zbrkle, překotně a rychle. To jsme si ukazovali, proto tam byl ten vývojový graf. A zatímco v roce 1960 byl počítač o výkonu poloviny tohodle mobilu velký jako tahle aula, tak dneska jsme tam, kde jsme. Ty standardy s nimi se nikdo moc neobtěžoval. Tam se teď snažíme sjednotit standard tady toho nabíjecího čudlíku, což je trošku úsměvný, za těch 50 let, nebo 60 necelých. A tudíž se nestanovily ani standardy na zdrojové kódy, na programování, na skripty, prostě na nic. Tam si každá firma něco programuje a nějak pracuje. A není v lidských silách, když vyprodukujete nějaký IT systém nebo software nebo hardware, ho vyzkoušet se všemi interakcemi celého světa. Musíte vyzkoušet, co vás napadne, pak ho dát do trhu a trh vám vrátí pobídky, tady ještě vylepšit, tady mě to zhavarovalo, tady mě to havaruje pravidelně a k tomuto se to vůbec nesmí ani přiblížit, protože pak to zhoří, už to nikdy nedáme dohromady a vy děláte nové verze softwaru, nové verze hardwaru a snažíte se ten trh nějak uspokojit, aby to fungovalo.
Výsledkem je, že jak se ten trh rozvíjí, tak je potřeba pořád, je pořád velká potřeba lidí a ty lidi nejsou. Zedníků je fůra, konstruktérů je taky dost, motorů, letadel, dají se koupit na trhu, přeplatit. V IT je to naopak, těch lidí je pořád málo. To roste jako, rozpíná se to jako vesmír, pořád to nasává lidi a pořád je jich málo. Takže v rámci naší takové filantropické činnosti v klastru jsme 2 roky pracovali na tom, aby nám Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy uznalo výukové plány pro 4letý výukový obor s maturitou, kyberbezpečnostní specialista, a to se po 2 letech povedlo. A od září tohoto roku běží ověřovací výukový proces na střední škole Čichnova v Jundrově a na střední škole Elektro v Praze. A jakmile po 4 letech ti žáci odmaturují, tak se to celé vyhodnotí, jestli to bylo správně, nesprávně, přínosné, nepřínosné, a když to všechno bude správně a přínosné, tak se to uvolní a všechny střední školy, které o to budou mít zájem a budou se specializovat na to IT nebo elektro, tak si mohou ten plán výukový zavést do svých škol. Říkám to proto, protože tady z těchto operátorů ti už jsou použitelní v praxi, budou sedět u toho stroje a dívat se na ty jeho obrazovky a na ty jeho hlášenky, tak už vypadnou první pracovníci, mohou pokračovat samozřejmě dál, jako je Masarykova univerzita, VUT, ČVUT nebo soukromá škola, Vysoká škola Karla Engliše, kde ten obor kyberbezpečnostní něco, operátor, analytik, specialista je. Tak, tady vidíte ten harmonogram, jak jsme se s tím natrápili, tam to začíná 2.15, tady je 2.17, tady je 2.21 a toto je 2.22. Takhle to bude probíhat. To je to, co jsem vám teď řekl ústně. No, plním časový plán a moje poslední zvolání z posledních sil říkám, že všechno se musí řešit dohromady, integrovaně, procesy, technika, lidi, vzdělávání, což patří k těm lidem. A všechno se musí řešit integrovaně i z té druhé strany, to znamená, co nám do toho mixu požadavků vchází, zákony, nařízení, směrnice, kvalita. Takže kyberbezpečnost, osobní údaje, všechno ostatní, to má pořád stejného jmenovatele, technika, procesy, lidi, a musí se to řešit dohromady. Dotazy, připomínky a jak říká doktor Sokol, nedej bože, vlastní názory. Budu pro vás ještě v kuloáru, či jak se to řekne, v hale vstupní. Kdokoliv, cokoliv se chce na něco zeptat osobně, soukromně a teď se stydí, tak se na něho budu těšit a určitě jste byli dobří, děkuju, že jste to vydrželi. Nikdo neodešel, nebo se pletu. A doufám, že vám se kyberbezpečnostní incidenty vyhnou. Hodně štěstí, mějte se krásně. Tak poprosím teda o nějaké otázky. Máte někdo nějakou otázku na pana inženýra? Nejsou otázky. Já bych se teda možná zeptala, jestli můžu, jak se řeší tady ta otázka třeba, nebo jestli jste řešili nějakou situaci, opatření tady v této oblasti, třeba přímo s Masarykovou univerzitou, jestli i tady jsou teda nějaké problematické body nebo problematická místa, která je potřeba sledovat, případně nějak intervenčně řešit. Jestli máte nějakou zkušenost tím, že Masaryčka teda je s vámi v nějakém tom... Masarykova univerzita, Masarykova univerzita v České republice hraje
poměrně v kyberbezpečnosti velkou a významnou roli. Je braná jako nositel know-how kyberbezpečnosti, a to na základě dvou věcí. Opravdu má schopné lidi na informatice, budiž důkazem jich slov to, že postavili kybernetický polygon, kde jsou schopni vymyslet scénář útoku a vyškolit lidi, kteří pracují v informačních systémech kritické infrastruktury státu. Jednou za rok se tam koná Cybercheck, což je třídenní cvičení, kde se sjedou všichni informatici z kritické infrastruktury státu. ČES, ČEPS, E.ON, RVE, letectví, doprava, České dráhy a podobně. Za druhé, proč říkám, že jsou dobří? Protože je napadlo, že ajťák nerozumí právu a právník nerozumí ajťákovi. Takže vzniklo Centrum for Excellence, C4E, slovní hříčka, C4E, Centrum for Excellence, které spojuje fakultu informatiky a fakultu právní, třeba takový pan doktor Polčák, pan magistr Stupka, pokud vám ty jména něco říkají z právní fakulty, tak právě jsou nositeli toho transferu informací. Právníci vysvětlují ajťákům právo, ajťáci vysvětlují právníkům, jak funguje IT, aby tyhle dva světy konečně se spojily a výsledkem je ten zákon, mimo jiné. Jo? A teď děkuji k vaší otázce. Masaryčka tím, že je poměrně na vysoké úrovni, tak incidenty jsme nikdy na ní nezaznamenali. Tím, že je členem klastru, tak si šahá na spoustu informací ze světa i z domova a samozřejmě v našich projektech pořád figuruje jako ten guru, ten, který nese to know-how kyberbezpečnosti. A co se týče toho fyzického zabezpečení, tak protože na Ceritu sídlíme, naše firma i klastr tam fyzicky jsou, v kancelářích, v nájmu, tak musím říct, že to zabezpečení je na vynikající úrovni. Takže všechno v pořádku, o incidentech minimálně nevím, ale to bych věděl, takže asi nejsou. A ještě navíc to know-how. Takže já tady musím jenom říct, že děkujeme Masaryčce. Děkuju. Prosím.